V galerii Městského divadla Mariánské Lázně byla v úterý 30. června slavnostní vernisáží zahájena výstava obrazů českého akademického malíře a grafika, čestného občana města Prachatic. Autor, který se dnes v divadle představuje, se jmenuje Josef Sahula a nebývá zvykem, že představujeme autory, kteří už se na nás dívají z toho krásného malířského nebíčka. Nicméně tuto výstavu nám zapůjčila jeho dcera, paní doktorka Škáchová z Prachatic. Jsou to obrazy převážně teda ze Šumavy a po Šumaví. Můj otec maloval v plenéru, nikdy ne jakoby v ateliéru, ale jsou to všechno obrazy vlastně z plenéru. Šumavu miloval, Šumavu prošel prostě křížem krážem, takže všechny tyhle ty obrazy jsou ze Šumavy a z Prachatická, protože v Prachaticích bydlel a žil a zemřel tam také. Josef Sahula sice pochází z Orlických hor, ale většinu svého života strávil ve svých milovaných Prachaticích na Šumavě a vlastně celou svou výtvarnou tvorbu zaměřil na Šumavu, okolí Prachatic a Prachatice jako takové. Autorova díla jsou zastoupena ve sbírkách Ministerstva kultury České republiky, jeho českých galerií i v soukromých sbírkách doma i v zahraničí. Je to malíř staré školy, žák Oldřicha Blažíčka, člověk, který vidí přírodu takovou, jaká opravdu je, nádhernou. Je to olej na plátně a samozřejmě je to stará malířská technika. On byl zaměřen teda hlavně teda na tu přírodu, ale maloval taky zátiší, maloval květiny, miloval. Pan profesor Sahula má titul akademického malíře a vlastně od roku 1946, kdy po druhé světové válce ukončil vysokoškolské vzdělání, se věnoval pedagogické činnosti na gymnáziu v Prachaticích. Jako pedagog vyučoval například známé osobnosti jako Miloše Formana nebo Václava Havla. Otec vystavoval velice často, ale většinou teda v rámci Jihočeského kraje. A loni měl takovou jakoby jubilejní výstavu v Prachaticích, to bylo vlastně celoživotní dílo. Pak měl ještě jednu výstavu, ta byla v Ústí nad Orlicí, protože to bylo jeho rodné město, ale to je to v Mariánských Lázních. Tato výstava bude otevřená do konce července a od srpna potom už bude nová výstava, která bude věnovaná 58. Chopinovu festivalu. Vernisáž hudebně doprovodili svým vystoupením děti z kytarového souboru Základní umělecké školy Friderika Chopina pod vedením Tima Honzírka.